Jsme v další škole, kde prevence digitální propasti probíhá již druhým rokem. Nacházíme se v základní škole Trmice, blízko Ústí nad Labem. Pojďme se podívat, jak probíhá krátkodobá nebo dlouhodobá zápůjčka. Dnešní téma dějepisu, na který se zaměříme, budeme pracovat ve skupinách, budete pracovat s vašimi Chromebooky, tak bude téma osvíceneckého absolutismu na našem území. Ta dnešní doba je už prostě digitální, je elektronická a my se snažíme ve výuce nejet až tolik na faktografické učení, ale snažíme se jet na nějakou čtenářskou gramotnost, ale i tu digitální dovednost. To znamená informace umět nejenom vyhledat, ale i zpracovat. Ta naše škola vykonává svoji činnost v lokalitě, kde není tolik pro vzdělání a vzdělávání motivovaných rodičů, kteří by podporovali své děti a šli tomu tak jako hodně naproti. Musíme hodně tu iniciativu vyvíjet my jako pedagogové. Takže v tomhle ty podmínky máme určitě jiné. Máme tu řadu dětí, které pochází z chudších poměrů, kde třeba opravdu rodiče by si nemohli dovolit pořídit tablet, Chromebook, notebook. Takže tam to vítají, tuto podporu, tuto možnost, že vlastně dítě dostává toto zařízení ve škole a má ho půjčené a vlastně s ním ale může nakládat jako se svým. U nás na škole prevenci digitální propasti využíváme tak, že žákům jsou Chromebooky zapůjčeny dlouhodobě, to znamená po celou dobu školního roku. Ty Chromebooky oni využívají na domácí školní práci, ale i přímo na práci ve výuce. Všichni se přihlašte do naší virtuální učebny a do mailu vám přijde automaticky notifikační e-mail. Realizovali jsme to na konci loňského školního roku s tím, že žáci je dostali zapůjčený, rodiče podepisovali předávací protokoly, nesledali jsme s rodiči nějakou závadu na tom, že by někteří rodiče odmítali ty Chromebooky do trvalé a dlouhodobé zápůjčky. Nicméně žáci mají možnost ty Chromebooky nechávat i tady ve škole s tím, aby se eliminovala ta pravděpodobnost, že ho třeba zapomenou nabít. Mají tu možnost ho tady nechávat. Vzor zápůjčky jsme nalezli na edu.cz, digitalizujeme od ministerstva školství. De facto všichni žáci dostali Chromebook zapůjčený a samozřejmě máli k dispozici svůj tablet, máli k dispozici mobilní telefon. Já osobně se nebráním tomu, aby pracoval na tom zařízení, na který je nejčastěji zvykle. Má někdo radost, že máme matematiku? Jo! Výborně! A k tomu budeme potřebovat co? Chromebooky. A máme někde Chromebooky? Výborně, poprosím pana učitele, jestli by rozdal Chromebooky. Na prvním stupni probíhají zápůjčky pouze krátkodobé. U nás ve třídě máme tady na tom místě mobiliář, kde máme shromážděná veškerá naše zařízení, která si během dne, během celého toho vyučovacího procesu mohou děti zapůjčit k plnění různých úkolů. Máme ta zařízení očíslovaná, protože máme ošetřené ty krátkodobé zápůjčky tím, že rodiče podepsali souhlas s tím, že děti s nimi pracují. A tak každé dítě má na sebe napsané zařízení, napsaný Chromebook, který je očíslovaný a podle těch čísel si vždycky to zařízení půjčí a pak ho zase vrátí. Něco vyhledává, učit se, cestovat, pomáhá nám. Paní ředitelko, jak jste finančních prostředků využili na prevenci digitální propasti a jak to máte nastavené? Tak my jsme v první řadě se dohodli na nákupu mobilních digitálních zařízení pro školu, pro výuku. Potom jsme si vlastně v pedagogickém sboru ujasnili několik dalších otázek s tím souvisejících. Kde třeba budeme tento mobiliář digitální shromažďovat, kde bude k dispozici, jaké místo ve škole pro to určíme pro tento účel, kde i učitelé, i žáci budou vědět, že tento mobiliář je k dispozici. A potom jsme se vlastně v pedagogickém sboru radili nad tím, jakým způsobem budou hlavně děti s digitálním mobiliářem pracovat. Jak jste si prevenci digitální propasti nastavili?
Rozhodli jsme se po diskuzi v pedagogickém sboru, že půjdeme dvěma cestami. Starší žáci mají dlouhodobou zápůjčku, to znamená, že si digitální mobiliář mohou půjčovat domů, mohou si odnášet tablety, Chromebooky, pracovat s nimi i doma, připravovat se na výuku a zase si je do školy přinášejí a využívají je tady ve škole. A mladší děti tato zařízení mají pouze tady ve škole, to znamená, že jim je půjčujeme krátkodobě na školní práci přímo tady ve škole. A může si nemocný žák vzít to zařízení domů? Má možnost vzít si toto zařízení domů a tam to potom vlastně opravdu zapůjčujeme a řešíme tyto případy individuálně. Předchází tomu jednání s rodiči, komunikace s rodiči, vůbec vlastně to připravení té půdy i na straně té rodiny vnímáme jako hodně důležité. Takže i tuto otázku vlastně využívání technologií ve výuce jsme s rodiči konzultovali, hodně jsme o tom s rodiči mluvili, aby věděli, jaká zařízení tady ve škole děti budou mít, jaká budou využívat, co si třeba občas přinesou domů, aby je třeba rodiče mohli také vhodným způsobem podpořit, projevili zájem o tuto formu vzdělávání. A to shledáváme jako hodně přínosné a hodně vlastně taky podporující celý ten proces učení dětí. Rodiče jsou důležití. Krátkodobá zápůjčka má několik možností a já tady vidím zajímavou situaci, tak nám ji popište, o co tady běží? No, to je ještě další možnost, že tady máme vlastně takovou základnu, kde jsou ta zařízení k dispozici a během volných prostor, během odpoledního vyučování, během přestávek je možné se sem taky přijít a zapůjčit si to zařízení. Jak to tady probíhá? Kdykoliv si žák může zařízení zapůjčit? Kdykoliv, na chodbě je vždycky nějaký pedagogický dohled, co i tady kabinet také vedle, takže to mám tak pod kontrolou. Řekněte mi, jaké máte zkušenosti ve spolupráci s rodiči? Zatím zkušenosti máme velmi dobré. Samozřejmě, že na začátku, když jsme s tím začínali, tak nám šly hlavou ty otázky, co budeme dělat, když se třeba nějaké zařízení dětem rozbije nebo k tomu nebudou přistupovat dostatečně zodpovědně. Ale musím říct, že žádné katastrofické scénáře s tímto nenastaly, že se toho školy, myslím, nemusí bát. A stalo se nám jednou, nebo řešili jsme jeden případ poškození tohoto zařízení a v souladu právě i s předchozí informovaností a ujednáním s rodiči jsme potom nějakým způsobem řešili opravu, ale byl to opravdu jeden jediný případ, jinak nám to funguje velmi hezky a děti se o ta zařízení dobře starají.